Tak přátelé, tady místo, aby zapřáhli traktor, tak přidělali motor k baličce a přiveze krásně balík a hodí ho na baličku. A úplně nádherně ho zabalí. Tak tady aspoň vidíte, tady už přivez další balík. Tady aspoň vidíte, jak zemědělci jedou. Já mám takový pocit, že tam má elektromotor, takže k našim videím se to určitě hodí, protože on tam přidělal elektromotor, aby tam vepředu má být předtím, má být traktor, jo? Tam má být zapřažený traktor, má vlastně ten traktor v tom závěsu mít zapřaženou tu baličku. Oni ji postavili takhle a vidíte, jak krásně se to přetrhne a ten balík vypadne. Jo? A on mu tam dá další, hodí ho tam a jak ho tam dá, tak ono to hned pozná, že ho tam má a nechá to třeba 10 vteřin, zapípá a už si vzal a nabaluje. Vidíte? Zároveň ty spodní válce pootáčejí ten balík, aby se nezabaloval pořád na jedné straně. To znamená, přidělává, pootáčí se a celý se takhle obaluje. A jakmile se takhle krásně obalí, a on má co stíhat, aby je tam odvážel. Když se na to podíváte, podívejte se, jakou haldu už tady má. Takže on má co stíhat, aby přifrčel, hodil to na baličku, balička to zatím zabalí a jakmile už vidí, že je to hotový, má nějakých otáček X, tak to zastaví, ucvakne, tam přijede nůž, dívejte se, jak ze spoda pojede nůž. On ho podrží, tím se to nahoru ucvakne, ta folie. Přijel nůž a ucvak to teďko. Tak, balík padá a on už nabral další a už ho dává na baličku. Položí ho tam, máme zase nějakých 5-7 vteřin, kdy ona zapípá a tím se stane, že už znovu jede. Takže přátelé, to je celý nádherný proces balení balíků. A my se s váma loučíme tady od kousek od onoho světa z Křepic a ať se vám daří, přátelé, mějte se krásně a zlepšovákům v českým podání jen tak dál. Ahoj!